Radku, byl jsi teďka o víkendu na zápasech D týmu. Hráli jste dvě utkání, jedna výhra, jedna prohra. Jaký máš celkový dojem z těch zápasů? Celkový dojem byl takový, že první zápas jsme byli favoriti a myslím si, že jsme to potvrdili i na hřišti. Kombinovali jsme lépe než soupeř, vytvářeli jsme si šance a zaslouženě vyhráli. Druhý zápas jsme favoriti nebyli, hráli jsme proti celku, který je na prvním místě. Soupeř byl lepší celkově, bylo to vyrovnané ze začátku, ale potom bohužel nám došly síly a dostali jsme góly. Zeptám se tě ještě, čekají nás poslední tři zápasy v sezóně, odehrajeme na jednom turnaji. Jak vidíš naše šance v boji o bronzovou příčku v tabulce? Já pevně věřím, že všichni hráči D týmu a junioři, co s náma jezdí, tak se hecnou, dají do těch zápasů všechno a ten třetí flag budu ven. Já taky doufám a doufám také, že i vy, kteří máte další své koníčky, jako je horolezectví a chození po kopci a tak dále, dáte přednost ještě naposledy letošní sezóně florbalu a bude dostat za to. Určitě.